Dobrý den. Sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s... Naším dnešním tématem bude Smart City. My jsme si proto pozvali starostu Valašského meziříčí Roberta Stržínka, protože právě Valašské meziříčí patří mezi Valašské lídry v oblasti Smart City. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den, vámi divákům. Pane starosto, co to vlastně to Smart City je? Dneska je spousta věcí smart, nebo minimálně clever, a každý, kdo chce být in, anebo cool, má v názvu anglické slovíčko, ale to je na odlehčenou. Obecně smart city jsou chytrá města, která se snaží implementovat chytré technologie, chytré postupy, moderní poznatky vědy a výzkumu. A využijte je hlavně ku spokojenosti svých občanů, tak, aby se jim lépe žilo v tom konkrétním městě, aby se jim usnadnilo co nejvíce nepříjemných věcí, jako jsou třeba fronty na úřadech, aby jim město bylo přítelem a nikoli v tím, kdo je obtěžuje. Pane starostovi, aktuálně realizujete projekt s názvem Valme Smart City. Co je jeho cílem? Ano, je to projekt, na který jsme získali dotaci 1,4 milionu korun a jedná se o jakousi analytickou část, která se dívá na město dvěmi úhly pohledu. Jak zevnitř, tedy pohledem občana, tak i zvenku, z pohledu třeba turisty nebo někoho, kdo do Valašského meziříčí přijíždí. A snaží se to město analyzovat a zjistit, jaké má silné stránky, slabé, co by se dalo zlepšit, jaké možnosti z hlediska aplikací nových technologií, to, které město umožňuje, nabízí a hlavně byly by pro něj vhodné. Je jasné, že úplně jiné technologie budou sloužit například v Praze, jiné ve Valašském meziříčí a jiné smart projekty se budou realizovat v obcích okolo 2-3 tisíc obyvatel. Co to konkrétně přinese obyvatelům města Valašské meziříčí? Konkrétně tento projekt, který realizujete? Výstupem tohoto projektu by měla být sada doporučení, které by město do budoucna mělo aplikovat, mělo by přemýšlet nad investicemi do různých oblastí a postupně v rámci možností rozpočtu by bylo vhodné, aby je zavádělo. Takže bude to jakási kuchařka, která řekne, co by našemu městu slušelo, co by pomohlo jeho občanům a v jakých časových horizontech případně by mělo provést aplikaci a instalaci těch jednotlivých doporučení. Vy už ale spoustu těch smart technologií ve městě máte instalovaných, například v oblasti odpadového hospodářství. Zkuste je, prosím, přiblížit našim divákům, protože to je velmi zajímavé. Je to tak, v Valašské meziříčí je výjimečné v oblasti odpadového hospodářství rozsáhlou sítí polozapuštěných kontejnerových stání. Máme více než 200 kontejnerů a více než 80 z nich je osazeno speciálními čidly, které hlásí, jak jsou ty, které kontejnery naplněny. Takže nemusí jezdit speciální vozy, které vyvážejí. Pravidelných rytmech, ale naopak jezdí podle potřeby. Nevozíme tedy vzduch, a naopak se nestává to, že u kontejnerů vznikají hromady, protože už se do nich nic nevejde. Je to jakýsi systém inteligentního řízení odpadového hospodářství. Přináší to i nějakou úsporu tady toto? Jednoznačně, protože právě svoz odpadu tvoří docela podstatnou položku z celkových nákladů na hospodaření z odpady, tak se dá ušetřit určitě nemálo finančních prostředků právě použitím těchto technologií. V poslední době, nebo často v současné době, se realizuje například chytré osvětlení ve městech. Já vím, že ve Valašském meziříčí něco takového funguje také, ale tedy nevím, v jakém rozsahu. Vy už jste něco takového také začali realizovat. A jak budete pokračovat? Nám se daří uh, už třetím rokem po sobě čerpat dotační prostředky z programu Efekt, což je speciální program zaměřený na moderní LED osvětlení města a a máme v tuto chvíli již více než 800 lamp veřejného osvětlení právě v té nové moderní LED technologii. Ta má několik nesporných výhod. Jednak samozřejmě má mnohem menší spotřebu než klasické sodíkové či halogenové výbojky, které se používaly dřív. A co víc, umožňují takzvanou spojitou regulaci. Čili nejenom, že světla umíme zapínat a vypínat, ale umíme regulovat i jejich svět. A to dokonce ne celé ulice, ale samostatně každé světlo zvlášť. Víte, kolik vám to přináší úspor? Jsou to úspory v řádech 100 000 korun. Obyvatele Valašského meziříčí se vyjádřili v anketě, že jako největší problém vidí oblast dopravy a životního prostředí, kde vidíte aplikaci těch smart technologií v těchto odvětvích. Tady je celá spousta. Odpadové hospodářství, doprava, elektronizace úřadů, to jsou přesně ty oblasti, kde smart technologie a řešení se uplatňují nejvíce. V dopravě my jsme udělali celkem revoluční krok, kdy jsme od 1. září zavedli městskou hromadnou dopravu zdarma. No a teď dalším pokračováním je koupě prvního elektromobilu, který jsme si pořídili na městský úřad a bude využíván úředníky, vedení města i městskou policií právě díky tomu, že moderní elektroauta mají velice nízké provozní náklady, které se pohybují na hranici někde mezi 30 a 40 haléři na kilometr. A samozřejmě nedbatelné je i to, že šetří životní prostředí. Vy máte v plánu i budovat nové stanice právě tady na tyto elektromobily. V jaké jste fázi? My v tuto chvíli máme první nabíječku pro nás, jako pro městský úřad, aby jsme zabezpečili provoz našeho elektromobilu, ale ruku v ruce s tím jdou již více než půl roku trvající jednání se společností ČES, která se zavázala vybudovat v našem městě dvě veřejné nabíjecí stanice. Máme lokality, máme podepsány smlouvy, v tuto chvíli už se dokončují projekty a na přelomu roku 17-18 by mělo dojít k výstavbě těchto dvou veřejných nabíjecích stanic. Máte už vyhodnocen efekt toho MHD zdarma, alespoň po tom prvním měsíci fungování? Je to hrozně brzy, je to měsíc a pár dnů na to, aby jsme měli v ruce nějaká relevantní čísla, ze kterých by se dalo něco kalkulovat. V tuto chvíli mám prvotní informace od pasažerů MHD a taky od řidičů. Ten počet přepravených osob jednoznačně šel nahoru. A to byl ten hlavní cíl dostat lidi zpátky do autobusu, naučit je více jezdit městskou hromadnou dopravou na úkor toho, že nechají doma svůj osobní automobil. Co oblast parkování, to je, řekla bych, nešvár asi všech měst. Parkovacích míst je nedostatek. Předpokládám, že to bude jeden z cílů právě i tady tohoto projektu zaměřit se na chytré parkování ve městech. Zkuste naznačit, pane starosto, kam budete v této oblasti mířit. Jednu část už jsme realizovali, v podstatě se jedná o moderní parkovací systém, který umožňuje klientům provádět platbu nejenom hotovostně, ale i pomocí bezdrátových platebních karet, bankovních nebo pomocí sms -ek. Máme v tuto chvíli už i software Zaparkuj to, který umožní platbu na parkovacích automatech pomocí mobilního telefonu, ale v tuto chvíli testujeme také další etapu moderního parkování a to je systém, který aplikujeme na tom hlavním záchytném parkovišti nad náměstím ve Valašském Meziříčí. To systém, který bude monitorovat počet volných a obsazených parkovacích míst, bude informaci o tom přenášet na internet, do aplikace, do mobilních telefonů a před vjezdem do centra města bude také umístěná cedolová která bude říkat, kolik volných parkovacích míst právě na tomhle klíčovém, bych řekl, parkovišti je v tuto chvíli volných či obsazených. Kdyby se mohli řidiči dočkat aplikace? V tuto chvíli je již ve fázi závěrečného testování a je to otázka, bych řekl, několika týdnů. Zkusme se ještě zaměřit na ty problematické oblasti. Občané města také označili za problematickou bezpečnostní situaci. V této oblasti právě ty smart technologie by mohly hodně pomoci. Uvažujete o něčem takovém? My jsme už v loňském roce pořídili pro městskou policii nový moderní kamerový systém za více jak 2 miliony korun. Jedná se o sofistikované systémy, kde zejména díky softwarům, které umí číst SPZ aut, které umí identifikovat pohyb osob, mohou výrazně přispět k bezpečnosti ve městě, protože si dokážou například v rámci sítě několika kamer předávat pohybující se osobu, projíždějící auto, sledovat informace o rychlosti pohybu různých objektů. Umí signalizovat obsluze to, zdali v místě, kde je zakázáno parkování, někdo nevěl vozidlem a neparkuje tak, tedy tam, kde nemá. Je to jakýsi základní kámen, ten vlastní serverový systém toho nového kamerového celého systému, který každý rok budeme rozšiřovat zhruba investicí další 1 milion korun. Nehrozí tady v tomto případě nějaké zneužití osobních údajů? Jsem přesvědčen o tom, že ne, protože tento systém má k dispozici pouze a jenom městská policie. Celý systém má samozřejmě všechny potřebné certifikáty a vše je připojeno k velice střeženým databázím, jako je třeba centrální registr vozidel, do kterého se samozřejmě normální člověk nedostane. Pane starosto, ono se říká, že ty technologie je jedna věc, ale základem těch technologií a vůbec využití těch technologií chytrých jsou chytří lidé. Jak tedy zajistíte to, aby váš úřad a vůbec, aby to město vlastně mělo ve svém vedení a vůbec na těch jednotlivých úřadech chytré lidi? Předpokládám, že i to bude součástí nějakého smart projektu. Já jsem přesvědčen o tom, že takové lidi mám ve svém okolí. A e, jsou to nejen samozřejmě e, úředníci, e, my kolegové e, z městského úřadu ve Vlajském Meziříčí, ale i spousta dalších lidí, se kterými spoustu věcí konzultuji a podílejí se e, na tom, kam naše město směřuje. E, není tajemstvím to, že jsem více než 20 let pracoval v oblasti informačních technologií a k počítačům a ke všemu, co má k tomu blízko. E, samozřejmě si najdu vždy rychle cestu. E, je to otázka nasazování nových serverů, je to otázka kvalitního softwaru. Člověk musí držet krok s dobou, protože ve finále takhle investované prostředky mohou spoustu peněz ušetřit a taky zpříjemnit lidem spoustu věcí, jako je třeba zbytečně čekání ve frontě na vyřízení občanského průkazu anebo cestovního dokladu, kdy dnes máme na webu aplikaci, kdy stačí kliknout a objednat se na konkrétní den a hodinu a bez fronty si tak vyřídit, co člověk potřebuje. Dámy a pánové, to byl pan Robert Stržínek. Děkuji. Děkuji za pozvání.